Jonáš Forejtek už se připojil k českému Davis Cupovému týmu v Bratislavě. Jonáši, vy dneska trénovat nebudete, jelikož jste absolvoval náročnou misi v Turecku. Můžete ji popsat? Jo, tak já jsem tam byl na dvou turnajích a dneska jsem ještě dohrával posledního debla s Michalem Rubenským, takže pak jsem jenom přeletěl a jsem tady. Vám se na těch turnajích dařilo? Jeden titul ze singlu, jeden z deblu, semifinále v singlu, jak to hodnotíte? Tak musím říct, že jsem rád, zahrál jsem se na Anduce první turnaj, hnedka jsem hrál docela dobře. První turnaj jsem hrál dobře, druhý turnaj byly těžký zápasy docela, ty poslední dva. Musím říct, že hodně foukal vítr, tak určitě jsem se těšil hodně na ten Davis Cup, protože je to přece jenom něco jiného, takže určitě jsem rád za to, že tady jsem znovu. Když tady nastoupíte k tréninku, dá se očekávat i ta vaše vařička, kterou jste se proslavil na internetu? To asi ne, protože už s ní moc nehraju, hrál jsem s ní spíš dřív, teďka jenom tak, když si chci prostě s ní zahrát, že mě to baví, tak si vezmu, ale už to neberu jako trénink, takže tady s ní hrát určitě nebudu. Na kurt tady nastoupíte zítra, to jest v pondělí, zdravotně jste fit, kondice slouží a tak dále? Jo, normálně dva turnaje, v tom Turecku jsem odehrál v pohodě, takže kondičně jsem v pohodě.